think to myself, what a wonderful world. Takže zdravím do vlogu. Nacházíme se právě ve vláku do Budapeště. Jsi strašně vlogem. Dala jsem si prosečko a zbývá nám 2 hodiny cesty. Už jsme někde v Maďarsku. Hegi je šalom. Zdravím. Vizuální efekty. Tady jsou ty mladší, hodnější, hezčí, lepší. Jedeme do Budapeště, byli jsme přemluvený násilím a je tady vlák plných smradlavých Rakušan. Sábel, řekni tak něco. Chci domů. Takže bych to mohla obrátit docela. Zatím peckavý let. Doporučuju. RegioJet. Jak se ti líbí zatím cesto? A co plánujeme potom, až přijedeme? Upřímně, jako kdybych hodila toho šlofíka na hoďku. Když ta hodka dopadne, chrápat celý odpoledne a pak se půjdeme ždískat. Nacházíme se v metru v Budapešti. Co vám v tom povíš? Banger cesta, venku je také a maďarština je příšerný jazyk. Nechápu, proč jsme si to opakovali tohle, ale já to nepovídám. No, ještě nás teď čeká držobu, tak nás čeká ještě tak 6 zastávek do naší cílové destinace. Dotknout, že ubytování není až tak topový, jak jsme si mysleli, že je na mě klimoška. Takže co? Byli jsme ubytovaní v krásném bytě přes Airbnb a až na ty menší komplikace, které jsme měli s odemykáním, jsme byli velice spokojení. A teď zpátky do videa. Takže vlogísek je první den večer a my se nacházíme v tom baru, na který jsme čekali ranec dlouho, protože dostat se sem je na denský výkon. Už mám druhý drinčík a jeden drink tady stojí asi tak 250 korun, ale stojí to za to. Otevřu dveře, jdu po kobeže a tam stojí obrovský medvěd. Obrovský strašidelný. Ha, teda brum. Je pryč! Je pryč! Ty hnusný medvěda. Tak zavřu dveře, jdu po kobeži až po... Dobrý večer, je o 4 hodiny později. Byli jsme si Tokyo Island nějaký Dělal to minimálně 3krát silnější než Long Island, protože v tom 6 druhů alkoholu. A chci říct, že to kope jako kráva. Jak svině. A chtěli jsem ještě podotknout... Stáváme v 9. Ne. Stáváme v 9. Že... Jsme teď na langoši. Peťka, jo. Jsi spokojená s langošem? Výborný. Jo? To dobře. Co vy, jste spokojený s langošem? Jo? Jako minule. No a pak máme tu tržnici. V tržnici tam si koupit nějaký trička. Holky si chtějí koupit trička. Papriku. Nějaký, když se mi tam něco bude líbit, jak jsem co koupil. No a pak je v plánu Buda Castle a Bašta. Takže... Ještě něco? A filmový večer s KFCčkem. Takže vlogísek. Jsme nasraný, protože jsme dali 350 korun za lanovku, kterou pojedeme jenom jednou. Protože je všechno tady zavřený kvůli skurvenému svatýmu Štěpánovi. Ano. Takže to zavřený, nic, prostě sračka, vole. Takže... Tramvaje nejezdějí, nic. A vole, historické budovy vypadají nějak takhle. A všichni, tady Kája, influencerka Kája. Jak má sestra zmínila, že tady je všechno zavřený, tak bych ráda podotkla, že tady jsou všude kovové brány, takový ty pletiva, přesně tyhle ty sráči a jsou úplně, ale úplně všude. Jakoby kdekoliv chceš projít, tak tam je to pletivo a můžeš se dostat jenom prostě přímou trasou někam. A cesta sem pro nelíný lidi, což jsme samozřejmě my, tak byla, že samozřejmě taky zavřená. A jak tady bylo zmíněno, museli jsme koupit lanovku. Kde jsme? Na Baště. Jsme na Baště, koupili jsme si vstupné sem na tu věc. 40 korun, 38. A jako ten výhled, I'm sorry. No. Takže právě se nacházíme na Deák Ferenc tér a já jsem si koupila
pezničku. I bought a bottle water. Ne. Plzeň. Jsme v historickém metru. A je to tady krásné, není to klimatizace a je to super. Je tu příjemně dechatelně. A pojedeme asi Plzni. Tam pojedeme. Takže zdravím do vlogu, opět se ozýváme. Už jsme v City Parku. Tak, a jsme už v City Parku a jdeme se to teď tady projít. A možná, když se tam dostaneme nějakým způsobem, tak se dostaneme k takému zámku, který je pak z Harryho Pottera. A když jsme tady byli se školou, tak jsme to nestihli. Sedíme na skurvených lavičkách, protože jsou úplně vyjebaný, to je nejen na koule prdel, ty vole. A co je v plánu, jo, ten hrad, co vypadá jak z Harryho Pottera, pokud ho najdem, protože on je někde jakoby za mostem. Ale není odtud vidět, naposled byl. Ale naposled jenom kokota, nevidím ho. Takže tak, no. Ale zkus jak psí koule. Takže kde se teď nacházíme? Na vodě. Jakože doslova. Takže to, no, takže se tím musím dostat na druhou stranu, protože to nejde obejít, že? Editorské voiceovers, we love those. Každopádně z posledního dne nemáme jediný záběr. Byli jsme celý den v akvaparku a po celém dni válení se jenom ve vodě jsme odjeli na nádraží Nugaty Pályaudvar v Budapešti, kde na nás čekal Metropolitan Českých dráh, který nás odvezl zpět do Prahy. Takže zdravím vlogísek. Už jedeme domů. Z Budapeště jsme v vlaku. Tady Kája. Tady je nasraná unavená Anet. A tady se teda. No, takže už jedeme domů. Byli jsme celý den v akvaparku, takže jsem nenatáčela vlogísky. Takže tak. Bylo to skvělý, moc jsme si to užili. Akvapark mi dojebal pleť. Takže super. Takže pak pac a pusu. Takže vážení, nacházíme se v Praze na hlavním nádraží. Takže je to velká radost. Ta cesta sem byla příšerná. No, takže výlet jsme si užili, že? Ano, výborný. To jsme dali všechny prachy. Ani korunu nemám. Takže super, a teď jdeme chcát. No, takže my se loučíme. Čau. Pa.